Kulošo, co nového? No, tak byli jsme v sobotu a v neděli ve Vidovách. Kalili jsme a prostě jsme udělali pičovinu. No. Jakou? Čovali jsme typkový auto. Ale hovno. No. Fakt? Jo. A co se stalo? No, jezdili jsme do 4 ráno a ve 4 ráno nás balili Benga. Ale hovno. No. Kolik vás bylo? 3. Jeden utekl a 2 nás dostali. A co se pak stalo? Jeli jsme na CPZ. A jak dost tam byl? Den a půl, asi. A ten tvůj kamoš? No, ten tam byl do dneška a ty ho převezli do Ostravy. Na vazbu? Jo. Ty, takže třeba jeden zdrhl? No. Obě dva se to nějak to udělali? Jo.